A už se nám podzim zbarvuje do oranžova. Čím dál více oblíbenou činností na podzim je vydlabávání dýní a jejich zdobení. Nejinak je tomu i v Milovicích, kde dýňobraní připravili maminky z Milovčánku. Nacházíme se v Milovicích v místním atriu a už druhým rokem pořádáme dýňobraní pro děti. Kdo všechno se zapojil do organizace akce a kdo pomáhal? Tak hlavními organizátory jsou vlastně maminky spolku Milovčánek. Oslovili jsme maminky, babičky, tetičky, místních dětí, kteří taky přiložili ruku k dílu, napekli, ukuchtili. A další členové, co nám pomáhají, jsou v baru, kde dětem čepujou limonádu. Nejen ženy přiložily ruku k dílu. Tatínci se zapojili do příprav a my tady máme Tomáše, který něco připravuje. Takže Tomáši, co to tady vaříte? Hovězí guláš. Jak dlouho už ho připravujete? Od 10 hodin od rána. A co bychom pro naše děti neudělali? Jak to tady dneska funguje? Funguje to tady tak, že máme tady několik dní jako sponzorský dár od Ladi Svobody. A ty dáváme dětem zdarma samozřejmě a maminky, babičky, tetičky můžou přispět do kasičky. Výtěžek z této akce asi pravděpodobně poputuje zase jak loni, a to tak, že jsme objednali divadlo pro děti, divadlo Koráb z Brna. A pak už je to týmová práce maminek, tatínků nebo babiček s dětmi, kdy dospělí vyřezávají a děti vydlabávají vnitřek nebo zdobí dýní různými větvičkami, kaštany dle vlastní fantazie. Zalinko, co jsi tady dneska přišla vyrobit? Já jsem se přišla vyrobit dýně. Tak a ty, co jsi použila nebo jaké materiály jsi k tomu využila? Použila jsem fixku, abych si mohla udělat obličej. Doma jsme vzali lístečky, aby jsme to zapíchli do dýně. A ještě tady ten duch, tak ten jsme te tam vydala z muffinu. Proč si myslíš, že zrovna tvoje dýně by měla vyhrát? Nevím, jestli by mohla vyhrát, ale budu doufat, že vyhraju, protože bych si to moc přála. Silvi, těšila jsi se na dnešní dýňobraní? Ano, těšila. Na co jsi se nejvíce těšila? Na to, až si svoji dýni vyřežu a budu doufat, že vyhraju. To by si přála z těch cen? Dívala jsi se na ty ceny? Ne, nedívala. Co by si tak přála vyhrát? Nějakou knížku, abych něco přečetla a třeba to dala na referát do školy. Daliborku, ty jsi vyrobil strašně krásnou dýni. Co tam máš za vychytávku na té dýni? Já tam mám, můžu si tam dát aj peníze. Ty jsi to udělal jako pokladničku? Ano, já si tam udělal pokladničku, protože aby tam měl na čí kolku peníze. Všechny výtvory se pak seřadily na pódiu a očíslovaly se. Hlasování bylo divácké a hlasovali úplně všichni. Jaké odměny a ceny jste připravili pro děti? Tak první cenou máme nádherný dort od místní maminky Petry Dobijášové. A pak tam máme takové univerzální ceny, protože nikdy nevíte, kolik dojde holčiček a chlapečku. Takže takové univerzální ceny jako omalovánky, pastelky, pexesa, karty, lítající talíře a podobně. Dýni se nejen vydlabávali, ale také chutnali v podobě vynikajícího domácího koláče. V nabídce byly i další pochutiny. Kájo, co dobrého tady nabízíte hostům? Tak nabízíme tady různé jablečné štrůdle, tady máme nějaké párečky, chlebíčky, tady máme pomazánky, škvarková, nivová, vajíčková. Všechno, co si vzpomenete. Kromě toho se mohly děti vyfotit také ve fotokoutku nebo si nechat něco hezkého namalovat na obličej. Spolek Milovčánek je velmi akční a do konce roku chystá ještě další dvě akce. Další akci chystáme na první víkend v prosinci. V sobotu budeme mít tady Mikuláše a v neděli, první adventní neděle, rozsvícení vánočního stromečku a tímto vás srdečně zvu na obě tyto akce.